že místo toho, abyste 8 kilo od léta do zimy přibrali, tak místo toho 5 kilo zubnete, tak je to prostě 13 kilo rozdíl. Uvidíme, jestli to teda vyjde, ale byla jsem oslovena na spolupráci. Já prostě mám ráda zeleninu. Tohle s ním buď celé, nebo dva pásky té čokolády. Uvidíme, jak budu mít chuť. Tady ten deníček. Mě se chce úplně brečet z toho, ty brdňu. Ježíši Kriste, pohroma, pohroma. No a tady dívej. Ale pozor, já jsem sportovala mozkem. Já přemýšlím, kdy jsem třeba naposledy plakala. To jsem se zhroutila. Právě jsem dotočila hubnoucí deníček číslo 20 a došlo mi, že jsem se zapomněla z některých věcí vypovídat. Tak se z nich vypovídám teď v hubnoucím deníčku číslo 21, které je navíc mým šťastným číslem. A to jenom proto, že jsem se narodila 21.4. a už od malička jsem si říkala, že moje číslo je prostě 21 a že tohle číslo mi přináší štěstí. To je jediný důvod, ale myslím si, že je krásný. Mně napadají teďka dvě věci, které jsem zapomněla zmínit. Jedna je ta, že jak jsem si pořídila to světlo, tak bohužel ho budu muset reklamovat. Protože když máte ten stojánek na telefon, do kterého ten telefon strčíte, tak vlastně to musíte takhle roztáhnout, že jo, ten stojánek, aby se ten telefon do toho strčil a tam vypadává jedna pružinka, jsou tam dvě. A sice to nemá vliv úplně na funkčnost toho stojánku, ale už to prostě není ideální, když to natáhnete a ta pružinka prostě vyskočí. A kdyby vyskočila i ta druhá, tak už by to nebylo funkční, takže nechce se mi to řešit, byla jsem naštvaná, že to nemůže být v pohodě, že prostě něco koupím a hned to musím reklamovat, ale doufám, že co nejdříve se do toho dokopu a zařídím to všechno, ani nevím vlastně, jestli se to tam bude moct odvést do toho skladu nebo jak, no dneska se na to asi vyprdnu, ale musím co nejdřív to vyřešit. Takže to je jedna věc, co jsem chtěla zmínit, že světlo furt teda tím pádem nemám, dejme tomu. A další věc, která je podle mě hodně zajímavá a o které jsem už mluvila možná několikrát, potvrdilo se mi to teďka díky tomu, že jsem měla takovou debatu se svým tatínkem, tak takhle přesně lidi uvažují. Neříkám, že všichni, ale spoustu lidí, tak jako on. A jde o to, že, jenom pro kontext, jo, můj tatínek je 51. ročník, takže už není nejmladší a celý život si myslím, že no, nežil úplně zdravě, ale prostě nepřejídal se. Měl dost pohybu, no a důležité je, že se nepřejídal. A teď na stará kolena, když to řeknu takhle blbě, jako já nepovažuji lidi, kteří jsou 51. ročník za staré, ale určitě mi rozumíte, co chci říct, tak teď se začal dost přejídat. Teď teda, pokud vím, tak prvního řekl, že už prostě to stopne, protože on právě zhubl hodně před svatbou mojí sestry. A zhubl hrozně rychle a přišlo mi, že jako moc nejedl a tak, no to je jedno, to nebudu komentovat, to je prostě každého věc, ať si to každý dělá, jak chce. Ale strašně rychle zhubl a od léta, jakmile prostě bylo po svatbě, tak se začal zase přejídat a přibral 8 kilo, nebo dokonce 9 říkal, ale když jsme si spolu povídali, to bylo někdy možná ještě v tu neděli 26., tak říkal, že má nahoře 8 kilo a právě se tam tak jako cpal a já říkám taťkovi, no a chceš to zastavit? Když jako mi říkal, že přibral. A on, jo, chci, a ty? A já říkám, no, já jsem zhubla skoro 5 kilo. To ještě jako tehdy toho 26., tehdy před pár dny, to jsem ještě opravdu mohla říct, že jsem zhubla téměř 5 kilo, teď už nevím, kolik to bude, jestli 3, 4, já fakt nevím, to uvidíme, jak se to teďka vyvine. Já jsem se totiž pro ty, co se nedívali na minulý deníček, přejídala asi 8 dní a přibrala jsem přes 3 kila, tak nevím, kolik je to jako tuku, to je jedno. Důležité je, že prostě taťka přibral 8 kilo od léta a já jsem se ho teda ptala, jestli to chce zastavit, on že jo, a co já? A já mu říkám, no já jsem
Zhubla téměř 5 kilo. A reakce mého taťky. Ah, to je málo. A takhle uvažuje asi většina lidí. A to si myslím, že je velký problém v tom celkovém hubnutí. Prostě. Myslím si, že kvůli tady tomu třeba nemáme úspěch. Protože máme v hlavě nastaveno, že je všechno málo a myslíme si, že musíme zhubnout třeba za měsíc 5 kilo, aby jsme byli úspěšní a tak. Teď mluvím obecně, vím, že to tak nemají všichni, ale velká část lidí to takhle má a takhle na to nahlíží. A za mě je tohle ten kámen úrazu u mnohých lidí. Protože potom, když mají pocit, že nejsou úspěšní, tak se na to třeba vyprdnou, jdou se přejídat. Tohle je klasika a dřív jsem to taky měla a znám to u dalších x lidí. Přesně tady takhle to funguje a je to fakt velká škoda. A když se prostě nad tím zamyslíte, tak jako jeden přibere 8 kilo a jeden zhubne 5, tak to máte rozdíl 13 kilo, protože kdybych já přibrala 8, tak bych na tom byla jinak o 13 kilo, já jsem zhubla 5 a to už je přece dost, opravdu hodně. I těch 5 kilo vnímám tak, že je fakt dost. Ale když se to vezme z tady tohoto hlediska, že místo toho, abyste 8 kilo od léta do zimy přibrali, tak místo toho 5 kilo zhubnete, tak je to prostě 13 kilo rozdíl. Teď neřešme to, že já jsem před Vánoce něco přibrala a tak, jo. Ale tady ta podstata prostě platí. A mě strašně mrzí, že to potom třeba vaši blízcí zhodí ze stolu a že nejenom blízcí, ale celkově to okolí i třeba lidi na internetu a prostě se vám snaží někdo natlačit, že to není žádný úspěch, že to nic neznamená. Znamená to fakt hodně, zvlášť pro člověka, který má problémy s poruchama příjmu potravy a obecně se třeba trápí s tím, že má nějakou nadváhu a je to obrovský úspěch. Já to beru tak, že úspěch je i nepřibrat pro mnohé, protože opravdu znám tolik případů, kdy ti lidi se tím trápili. Měli třeba 100 kilo nebo 110, 120 a prostě uběhlo pár roků a mají 150 nebo prostě víc. Takových případů není málo. Takže ono opravdu pro některé obézní, já sice to slovo nemám ráda, ale řeknu to opět tak je úspěch nepřibrat. A každé kilo dole je prostě šílený úspěch. A mě mrzí, že prostě to takhle mezi těma lidma funguje, jo? Že mi to takhle ten taťka řekl. To mě nemrzí vůči mně, ale mě to zase prostě opět potvrdilo tu moji teorii, že to takhle je mezi většinou lidí. A je to smutné, no, protože si vemte, že budete mít nějakou, já to strašně okecávám, ale já musím prostě, tady to je tak hrozně důležité za mě. Budete mít mladou slečnu v pubertě, která prostě třeba bude mít nějaké problémy s tím, že bude mít větší nadváhu a zhubne teda těch 5 kilo a třeba opravdu to nebude tak, že jako zhubne z 60 na 55, 60 není žádná nadváha, že jo? Ale většinou, pokud to není, já nevím, 5leté dítě nebo 10leté, já nevím, víte, co chci říct? Prostě jasně, že když bude ta slečna v 60 kilech mít nadváhu a zhubne 5 kilo, tak to bude jako dost. Ale třeba dneska i ti teenageři můžou mít, já nevím, 70-80 kilo, může se to stát. A teďka prostě zhubne ta slečna 5 kilo a rodiči takhle se tře a řekne, já to nic není, protože prostě pořád ještě není jako štíhla. To je úplně šílené a prostě zbytečně jí takhle bude dělat problémy, nebo ty její problémy, které už má, tak se budou prohlubovat. Prostě je mi z toho totálně smutno, proč to takhle funguje a proč se nemůže chválit za tady ty úspěchy a tím by podle mě jsme nakopli ty ostatní mnohem víc. Jako samozřejmě jsou výjimky, někdy někoho nakopne to, že právě mu ostatní podkopávají nohy, ale já si myslím, že by to takhle být nemělo a zvlášť to takhle by se nemělo riskovat u dětí a mladistvých. Klid, psychoterapie začíná právě teď. Já mám pocit, že jsem od včerejška v nějakém výbuchu a hlava se mi rozstřelila na 1000 kousků, na 1 000 000 kousků. Ale vlastně jsem hrozně spokojená, že
jsem teďka taková jako hyperaktivní na své poměry, ale je pravda, že se musím trošku uklidnit, protože včera, to jsem ani nezapla kameru, ale já jsem fakt jako jela jak fretka a pořád prostě jsem měla v hlavě nějaké myšlenky a myslím si, že i proto mě včera odpoledne začala bolet šíleně hlava. Nebo šíleně, no, to je asi silné slovo, to ne, ale bolela mě od odpoledne až do večera, třeba od, já nevím, od 3, od 4 odpoledne do 11 v noci. Já jsem šla spát asi ve 2 ráno nebo něco takového, ale probudila jsem se dneska celkem brzo, někdy v 9. Ty brďo. Já se snažím dohnat práci, kterou jsem zanedbávala přes Vánoce a do toho jsem měla i na Instagramu docela dost. A dokonce jsem odpovídala i na zprávy a nahrála jsem x hlasovek. Přesto jsem stihla udělat brutálně moc práce a jsem za to fakt strašně ráda, protože teďka přes ty Vánoce jsem se flákala a myslím si, že nějaký balanc musí být a teď budu teda zase snad aktivnější, akorát teda to nesmím přehánět tak jako včera každý den, protože to by asi nedopadlo dobře. No a ještě než ukončím to dnešní video, tak jsem se vám chtěla svěřit s jednou úžasnou zprávou. Uvidíme, jestli to teda vyjde, ale byla jsem oslovena na spolupráci jednou firmou, která prodává spodní prádlo, což je úplně jako úžasné, protože já jsem vždycky si říkala, jakože nějak moc nechci ty spolupráce s firmama, ať už jako barterové nebo placené, to je jedno, ale že to spodní prádlo, to bych brala, protože já mám s tím spodním prádlem neskutečné problémy. A jsem fakt šťastná, že mě oslovili, protože pokud to vyjde, tak třeba ty své problémy vyřeším. A já jsem teda byla v jedné specializované prodejně, kde mi paní pomáhala vybrat nějakou podprsenku, ve které jsem se potom i fotila. Jenomže bylo to takové narychlo, neměli jsme moc času a já jsem prostě přišla na to, že mě ta podprsenka fakt tlačí a že mi ty kostice nevyhovují. Ale nevím, jestli je to jenom tady tímhle konkrétním typem podprsenky, nebo mi nebudou vyhovovat žádné kostice. Já si teda spíš myslím, že asi mi nebudou vyhovovat žádné kostice, ale schválně to chci s touto firmou probrat a uvidíme. Uvidíme, co z toho bude a je to neskutečné. Fakt je to neskutečné, protože to je jako jak nějaký sen, jako fakt jo, protože jsem si vždycky říkala, tyjo, to by bylo tak krásný, kdyby zrovna mě oslovila nějaká firma se spodním prádlem, protože já mám velká prsa, mám problémy s těma podprsenkama. A navíc to propojení toho, že můžu podpořit další ženy v sebevědomí těma fotkama v tom spodním prádle. A to je prostě skvělý. Fakt skvělý. No, takže uvidíme, jestli to teda vyjde. Ale i to, že už jsem vůbec dostala tu nabídku, tak je pro mě hrozně velká věc. A tak. Tím asi skončím. Teď mi hezky vysvětlo sluníčko, které sice jako nemůže jít vidět, ale udělalo se mi tu aspoň světlo. Mimochodem světlo jsem pořád ještě nereklamovala vůbec. Jako prostě já si říkám ne, až budu mít trošku klid a nějaká písnička, tak to taky vůbec neřeším. I když už mám vybranou finální verzi Petra a Lucie, ale zatím jsem to ještě neposlala dál, aby se podle toho upravil ten videoklip a ještě mám v plánu úplně 1 100 000 věcí k tomu, k té přípravě na ten videoklip a s tím jsem taky nezačala. No, nesmím to brát tak vážně, udělat si ty priority a hlavně se z toho prostě neposrat, no. Ještě rychle, než se setmí, já jsem si tady ani nedala židli, já jsem tady takhle ohnutá. Mám tady oběd a je to hodně pozdní oběd, protože jsou přesně 4 hodiny a asi mě pálí ten talíř. A asi to ani nebudu moc naklonit, protože je naprosto plný. Mám tam teda batáty, které jsem asi rozvařila, protože je to takové rozbité a dala jsem je na malé kousky, pak nějaké maso, to nevím, co je za maso, protože to jsem dostala ještě z Vítkova. Pak jsem si včera dělala salát. Zase čekankový, je tam bílý jogurt, je tam všechno, česnek, cibule, dokonce i trošku tuňáka a ještě
Ještě něco? Ocet, olej. Prostě je v tom salátu všechno možné. A ještě jsem si nakrájela brokolici a tu jsem si nějak tepelně neupravovala, protože miluju brokolici. Ono to fakt nevypadá, ale já prostě mám ráda zeleninu. To, že někdo má nějaké kila navíc, vůbec neznamená, že nemůže jíst zdravě a že třeba nemůže mít rád zeleninu. Tak já jdu popat, přestanu kecat, ještě se to tu kouří, nevím, jestli to jde vidět, takže jdu na to. Dobré ráno o 10:45. Dnes jsem se ale probudila někdy po 9:00, jenom jsem ležela ještě nějakou dobu v posteli a než jsem si udělala snídani, tak je najednou 10:45 a to jsem šla spát o 3:45 ráno. Fakt jako nevím. Já zase teďka nemůžu v noci spát, takže nevím, co to se mnou je, ale aspoň nevstávám tak pozdě. Dneska vám ukážu svou snídani a to je celozrnný rohlík s máslem, šunkou a sýrem. A pak tady mám klasicky svůj zelený čaj s citronem a medem, který mi říká, že jsem jedinečná. Hrníček mi říká, že jsem jedinečná. Pak tady mám rozpustné kafe s mlékem. To je můj oblíbený hrníček. No a ještě jsem si dneska tady připravila svoje oblíbené kukýsky. Opět jdeme udělat reklamu. A tady je rozjezená čokoláda, milka, mandlová nějaká, s křupínkama asi. Tu jsem teda nerozjedla, já, a těším se, že si ji dojím. Uvidíme, kolik toho s ním těch kukýsek, minimálně 2 si dám určitě. A tohle s ním buď celé, nebo 2 pásky té čokolády. Uvidíme, jak budu mít chuť po tom rohlíku. A teď jsem vlastně to sladké ani moc nejedla od pondělka teda. To jsem měla možná tak 3-4 čtverečky, takové jedné hodně dobré bomboněry. Ale jinak nic asi. Já jsem teď nejedla moc sladkého. Ty brďo, musím to dohnat. Teď ta videa budou asi takto nudně z jednoho místa, protože já nikam nechodím. Já jsem byla akorát včera nakoupit a předtím jsem 2 dny ani nevylezla z domu. To je hrozné. Ale co ono? Zimní spánek. Jinak jsem ale strašně naspídovaná. Já právě jedu jak fretka prostě, co se týká práce a dalších věcí. Třeba jsem konečně si začala připravovat to, co jsem chtěla, což je tady ten deníček. A to jsem dělala právě včera ještě ve 2-3 ráno, protože jsem ale nemohla spát. No, možná právě proto, to je sice pravda, ale mě to nějak nedalo. Já jsem prostě poslouchala přednášku. Bylo to konkrétně o Spotify, jak právě dostat hudbu na Spotify, přes koho ji tam dostat, jakým způsobem naplánovat tu premiéru videoklipu a jak teoreticky dostat tu hudbu do playlistu Spotify a podobně, takovéhle věci. Takže jsem si udělala konečně první takhle stránku poznámek a budu pokračovat. Já jsem už i někde říkala, že jsem té svojí písničce, která pro mě byla složena textově i hudebně, jmenuje se Petr a Lucie, takže jsem této písničce dala spoustu energie. Já si vlastně připadám jako taková manažérka této písničky, kromě toho, že jsem teda interpretkou, protože to bylo neskutečné, co jsem s tím prošla, kolik energie a peněz jsem do toho dala, ale hlavně prostě ta cesta byla šílená. Kdybych to někomu vyprávila, tak by mi asi nevěřil, co všechno se dá takhle zažít s jedním jediným songem. A to si myslím, že ještě je hodně málo, když bychom vzali nějaké opravdu profíky, kteří jsou v tom hudebním světě už dlouho a řeší úplně každý detail a zná je třeba celý svět a tak. Nevím, jak to chodí, ale věřím tomu, že ti s tím mají mnohdy ještě mnohem víc práce než já, to je jasný. No a co ještě?
Co ještě k tomu dodat? No takže já se teďka prostě chci snažit psát poznámky, nastudovat si to, dozvědět se nějaké informace, různé marketingové tipy a strategie, aby se nestalo to, že vypustím písničku ven a vlastně se o ní nikdo nedozví. A ať to má alespoň trošku nějaký zásah, když už jsem do toho dala tolik. Samozřejmě tím myslím jako na mé poměry, nečekám žádné zázraky, ale udělám všechno pro to, aby to prostě bylo co nejúspěšnější ve smyslu, že se to dostane k těm lidem. Tak jo, tak já jdu snídat. Mě se chce úplně brečet z toho, ty brdě. Ježíši Kriste, pohroma, pohroma. Já jsem si tady polila, no tak to tam schválně dám, to nevystřihnu. No naštěstí nic jsem si nepolila, protože bedničku mám dál. Já jsem totiž bouchla do stolu a ony se rozklepaly ty hrnky s tím kafem a s tím čajem a vylily se na ten stůl, ale naštěstí je to dobrý, protože notebook mám nahoře, bedničku mám od toho dál, k tomu se to nedostalo, k diáři se to taky těsně nedostalo, jenom trošičku tady k talíři, o to nevadí. Jo, dobrý. No, tak to je asi nějaké znamení, že v tom mám pokračovat. Mám, ne že nemám. No prostě já jsem úplně z toho hotová a jako ze všeho prostě, co se děje a připadám si jako to dítě, které vám chce nadšeně něco říct a nemůže ani dýchat, protože prostě říká, no a tady dívej, já tady mám tuhle hračku. Tak tohle přesně zažívám, jo. Jo, já vím, že je to přehnané, že je to moc, ale mě to nevadí, já to tam dám, protože prostě takhle se cítím úplně jako nabitá tou energií a prostě to v sobě mám, takovou tu dětskou energii, ten přebytek té energie a chce to ven a prostě doufám, že to budu mít do konce života a prostě mi strašně štve, že někdo říká někde, že prostě člověk nemůže být nějak jako šťastný a spokojený. Tím neříkám, že jsem úplně jako ve všem totálně šťastná a že prostě nemám nějaké problémy a tak, jo, ale prostě ty vogo, jako člověk může být prostě šťastný jako dítě celý život, já tomu věřím, protože prostě já to tak cítím. A hrozně nesnáším ty řeči, jako že to nejde a že všichni jsou někdy smutní, ale to prostě neznamená, že nemůžete být jako dítě. Dítě je taky někdy smutné, ale za chvilku na to zapomene, takže takhle to může být i v dospělosti. Tečka a už mi to leze do diáře, ta voda. Tak jo, tak já končím. Dobré ráno, je asi 10 hodin a já ještě spinkám. Teď to mám pro změnu tak, že chodím spát ve 2, ve 3 ráno a probouzím se někdy kolem 9, takže toho moc nenaspím a zrovna museli začít vrtat, když začnu natáčet, to si dělají srandu. Doufám, že to zvládnu tady dotočit i případně s vrtačkou a ukážu vám dneska svou snídani. Opět to jsou vajíčka s cuketou, je tam čerstvá okurka, je tam šunka a mám opečenou housku. A dnes mám výjimečně ještě k čaji, k zelenému čaji s medem a citronem a k rozpustnému kafe s mlékem, což už ukazovat nebudu, tak mám dneska pomerančový džus, který jsem si naředila takhle do půlky a rovnou se napiju. Když bych měla shrnout minulý týden, tak je to jednoduché. Seděla jsem celý týden doma, možná jsem byla jednou dvakrát na nákup, ale jinak jsem jenom seděla. Ale pozor, já jsem sportovala mozkem. Ale to je fakt velká věc, já tomu věřím, že když hodně namáháte mozek, tak ten také spaluje nějakou energii a zajímalo by mě kolik. A tipla bych si, že to není málo, protože když jsem právě psala diplomovou práci a bylo to zrovna to nejdelší období, kdy jsem se jí věnovala, což bylo 7-8 měsíců, já teďka nevím, nechci kecat, tak jsem se přejídala snad co druhý den.
A vlastně jsem vůbec nesportovala, jenom jsem seděla na zadku a psala tu diplomovou práci. Maximálně jsem chodila po bytě a přemýšlela jsem, já někdy, když mi něco napadne, tak musím začít chodit. A úplně jako si to říkám, buď nahlas nebo v duchu, ale spíš i nahlas a jako jo, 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 takhle, takhle, jo, tohle, tohle. Jo, úplně jako mi jere ten mozek. Jo, tak tady tohle to byl maximální pohyb, to chození po bytě. Ale já jsem fakt nekecám, já jsem se přejídala několikrát týdně někdy. To fakt muselo vycházet, že to bylo co druhý den doslova. A měla jsem záchvaty, chipsy prostě jeli, všechno prostě. A já jsem přibrala za těch 7-8 měsíců asi 10 kilo. Což je prostě málo na to, že se přejídáte to období jenom a nehýbete se. A já si myslím, že to bylo právě možná proto, že jsem spalovala opravdu obrovské množství energie tím mozkem. Protože já si to jinak vysvětlit neumím. Teď jsem o Vánocích se přejídala asi podobným způsobem a za 8 dní ta váha šla o ty 3 kila nahoru. Sice jasně, že to není prostě všechno tuk, že je to hlavně voda, ale jako věřím tomu, že kdybych se takhle válela a jedla 8 měsíců a jenom prostě koukala na televizi, tak přiberu víc než tím přemýšlením. Jako možná říkám blbosti, ale mám z toho takový pocit. Pokud jde o moji váhu, tak jsem se před chvílí vážila a měla jsem 99,3, což je 1 kilo a 700 gramů dole za ten týden. Ale samozřejmě, že je to díky tomu, že jsem předtím měla 8denní přežíračky a šlo nahoru 3,3 kila a bylo tedy jasné, že to půjde hodně rychle dolů a potvrdila se moje teorie, že jsem za těch 8 dní, kdy jsem se fakt hodně přejídala, zhubla. Ve skutečnosti jsem přibrala ne 3,3 kila, ale třeba kilo nebo kilo a půl. A fakt toho čistého tuku těžko říct, ale já si myslím, že o moc víc než kilo to být nemohlo. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Já teď jím naprosto normálně, nevzdávám se žádných dobrotek, měla jsem i nějaké sladkosti, to jsem tady i ukazovala. Sice teď teda jich bylo trošku míň možná, to je pravda, ale fakt to neřeším, dávám si je podle toho, jak mám na ně chuť. A taky to asi ovlivňuje to, jestli tady doma jsou, protože možná proto jsem jich tento týden neměla tolik, protože jsem prostě seděla doma, nikam jsem nechodila a tím pádem jsem byla fakt jednou, dvakrát na nákupu a zrovna tady nic nebylo, že jo. A tak to je taky důvod, ale jinak se fakt ničemu nevyhýbám a jim prostě to, na co mám chuť. Musím přiznat, že mám jeden takový problémek s jídlem občas a to je to, že se mi jednou za čas stane, naštěstí se to nestává každý den, ale tento týden se mi to zrovna jednou stalo, že se dostanu úplně do takového flow, doufám, že se to tak říká, já to pořád jako ještě neumím používat, ale musím se to naučit používat. Prostě najednou jako se dostanu do té práce nebo do nějaké jakékoliv jiné aktivity a nevidím, neslyším, nemyslím na nic jiného a nemůžu se od toho odtrhnout. A stane se to, že nejím několik hodin a najednou už na to začnu myslet, na to jídlo až ve chvíli, kdy mi už pomalu začne být zle. Že už prostě asi jak i ten mozek potřebuje prostě, jo, hlavně ty sacharidy tam prostě potřebujete, tak mě se začne motat hlava trošku, jako jo, že prostě musím okamžitě jít a nachystat si to jídlo a už i cítím, jak mi začne ten mozek vypínat, jak už právě se začnu přeříkávat, jak už prostě mi to nemyslí, protože zrovna se mi to stalo teďka v tomhle týdnu ve chvíli, kdy teda já jsem zjistila, že už jako ty vole, já jsem nejedla několik hodin a už mi je docela blbě, jdu si udělat jídlo, tak jsem se začala vařit. A nahrávala jsem do toho ještě hlasovky jedné slečně na Instagramu
A najednou mě se začal motat úplně už ten jazyk, už jsem jako nevěděla, co mám říct a už mi začalo být tak jako na omdlení. Já bych jako neomdlela, jo, to je ještě dost silné slovo, ale už to jako pomalu začínalo být dost nepříjemné. No. A s tímhle mám občas problém. A potom rozhodně taky, co se týče toho spánku, tak myslím si, že ty moje myšlenky, které ale nejsou jako vůbec negativní, to je právě, že mě tam furt v hlavě něco jede a mám z toho jako radost, jo. To je úplně úžasné, to je velká změna oproti minulému roku, kdy mě tam jela ta diplomka a sice to bylo tak jako zajímavé a byla jsem nadšená, když jsem na něco přišla, ale zároveň to bylo stresové, strašně stresové a to jsem fakt několik měsíců měla problémy se spánkem a budila jsem se neustále a přemýšlela jsem furt. No ale teď se mi to třeba stalo taky, jako jo, že tuto noc jsem se budila a furt mi tam něco jelo v té hlavě. Ale je fajn, že to aspoň není ten stres toho pravého, nevím, jak to mám říct, asi jsem nejedla ještě snídaně a nemyslí mi mozek, musím to na to svést, no. No chápete, jakože stres to určitý je pro to tělo, protože prostě bych neměla tolik přemýšlet, měl by si ten mozek odpočinout a nemělo by se stávat, že se budu prostě budit v noci a furt přemýšlet, ale prostě aspoň ten stres není takový, že ty vogo, já to nezvládnu, já tu diplomku nenapíšu, já to prostě nestihnu odevzdat, jako jo, a teď nic takového nemám, nic takového mě netlačí. A teď bych ještě ráda navázala na jedno téma, o kterém jsem vlastně už mluvila v předchozím dílku videa. Mě včera zaujaly storíčka jedné slečny z Instagramu, kde mluví otevřeně o svých psychických problémech, o tom, že má strach z věcí, že má strach z toho, jestli se uživí v životě, jestli si najde partnera a podobně. Je to mladá slečna, teďka nevím přesně věk, ale ještě studuje, právě přemýšlí nad tím, jestli studovat nebo jít do práce, bojí se, jestli ji vezmou někde v práci a prostě myslím, že úplně přirozeně ovládají ty strachy, které máme všichni ve větší nebo menší míře nebo v určitém období, zvlášť když jsme třeba mladí. A vlastně ona řekla krásnou věc, no ona moc krásná teda není, jo, ale že vlastně měla celý život v hlavě, že by měla zhubnout, že se to stalo její přirozenou součástí, ale že teď jí právě vyplouvají na povrch mnohem větší problémy, které by měla řešit a nechce se teď zaměřovat na to hubnutí. A vlastně je to jako hezké, že si tohle uvědomila, ale není hezké to, že celý život má jenom v hlavě, že by měla zhubnout. A mě u toho napadlo, že to máme mnozí z nás a já jsem to teda měla taky velkou část života, že bych měla zhubnout. A paradoxně to v té hlavě nemám až teď poslední roky, kdy je to vlastně pravda, že bych měla zhubnout. Jo? Já jsem tu myšlenku, že bych měla zhubnout, měla v sobě, když jsem vůbec zhubnout nepotřebovala. Takže já si myslím, že ta myšlenka je taky hrozně skličující a může nám hrozně omezovat život. A pokud jako tomu propadneme, té myšlence, úplně bez hlavy, tak nám to bere strašnou spoustu energie a můžeme se do toho spíše zamotat a může se to fakt stát naším nějakým celoživotním problémem, který nás bude úplně paralyzovat a budeme fakt fungovat mnohem hůř a já si myslím, že je třeba strašně dobře, že já už v hlavě tu myšlenku nemám, že bych měla zhubnout. Já se cítím dobře. Já chci zhubnout, ano, ale vlastně to dělám jenom skrze to, že se snažím být šťastná a díky tomu se už třeba tak často nepřejídám a věřím, že ta váha půjde automaticky pomalinku dolů. Věřím tomu. A pokud ne, tak třeba opravdu vědomě
trošičku upravím ten jídelníček, nebo trošičku začnu více zase chodit, nebo něco, jo, ale prostě teď to neřeším, nechci to řešit a nemám už v hlavě, musíš zhubnout, prostě nemám, nemusím, já můžu žít i s kily navíc, tečka prostě. Ano, nějaké trošku větší riziko nějakých nemocí bych měla, ale prostě to je moje věc a já se cítím celkem dobře, bych řekla, hlavně jako teda psychicky, ale fyzicky taky, jo. Já si myslím, že člověk může žít i s nadváhou a být fyzicky aktivní a nemít jako nějaké problémy s pohybem. A samozřejmě záleží zase na tom, jak velká ta nadváha je. Určitě, když máte 100 kilo navíc, tak už je to opravdu velký problém, ale 20-30 kilo navíc podle mě nemusí být žádný problém v tom pohybu a tak, jako jo, záleží prostě na člověku, je to individuální. Tohle jsem ale vlastně řešit úplně nechtěla. Já jsem se chtěla dostat k psychice a k tomu ještě dodám jednu věc, že já jsem tuhle slečnu nazdílela ve svých storyčkách, protože mě opravdu dostalo, jak otevřeně mluvila o svých pocitech. To vidím fakt málo kdy, že by takhle hluboké věci někdo otevřeně říkal. A fakt šlo i vidět, že spoustu lidí z těch mých storyček se tam šlo podívat. Což jsem ráda, protože věřím, že to mohlo těm lidem hodně pomoct. Bohužel, už jsem to nazdílela asi 9 hodin po tom, co ona to zveřejnila, takže to neuvidí všichni, co by mohli, protože storička zmizí po 24 hodinách. Ale chci říct, že já jsem si vyměnila pár zpráv s touto slečnou a napsala jsem jí, že je to úplně přirozené, že má strach z některých věcí. A že mnozí lidi tímto trpí celý život a i v té extrémní podobě a opravdu jim to omezuje život, tady ty strachy a mají psychické problémy. A napsala se mi, že se jako nemusí cítit jako slaboch, protože ona napsala, že se jako tak cítí. A řekla se mi taky to po zprávě, že z toho, že má nějaké kila navíc, si absolutně nemá nic dělat, protože to opravdu není důležité, když řeší takovéto věci a že nejdůležitější je, aby byla v pohodě. A tady tímto se stresovat opravdu nemá. A dala jsem ještě takový příklad, že já, když jsem psala tu diplomku, tak jsem se vědomně přejídala, bylo to fajn a já jsem za to jídlo vděčná. Já si myslím, že já jsem tu diplomku napsala díky tomu, že jsem měla to jídlo, ty dobrodky a taky mi hodně pomáhala hudba. Pouštěla jsem si různé písničky, které mě motivovaly a které mě uklidňovaly. Takže já jsem vděčná tomu jídlu a těm dobrodkám a samozřejmě i té hudbě za to, že jsem zvládla takto pro mě těžký úkol napsat tu diplomku a že jsem to dotáhla do konce a že jsem dostudovala. A tím chci říct, že fakt nemusíme mít výčitky z toho, že se přejídáme, ono nám to někdy fakt může pomoct. A pokud je to ještě k tomu jenom nějaká krátkodobá epizoda, tak je to úplně v pohodě. Jestliže s tím přejídáním, záchvatovitým přejídáním máme problémy dlouhodobé a fakt nám to omezuje život, ano, měli bychom to řešit, ale tu příčinu bychom měli hledat, podle mě. A já si myslím, že to je stejně v tom, že nejsme v tom životě spokojení, naplnění a že i ty psychické problémy z toho můžou vycházet. Zase jako já nejsem žádný psycholog, nechci tady říkat nějaké kraviny, ale rozhodně si plánuju i tohleto nastudovat, i když já toho plánuju tolik, že prostě nevím, kdy se k tomu dostanu. Ale teď jsem se zasekla. Podle mě je opravdu důležité umět k věcem přistupovat pozitivně a umět si uvědomovat různé úhly pohledu a díky tomu pak fakt člověk zjistí, že všechno špatné je pro něco dobré. I když je to to největší kliše, ale já si myslím, že fakt ty největší kliše jsou pravda. Ale samozřejmě to neznamená to, že bychom měli bagatelizovat nějaké naše problémy a podceňovat, to vůbec ne. Určitě bychom je měli řešit, ale právě
Jak jsem říkala, že mě úplně štve, jak slyším někde, když někdo řekne, jako, že to není normální, aby byl někdo furt šťastný a tak, tak je to normální. Já tomu věřím, protože já to tak mám a jak už jsem říkala, tím neříkám, že je všecko úplně stoprocentní. Já mám třeba velké problémy s tím, že se podceňuju a na tomto se třeba snažím pracovat a určitě bych jako našla nějaké další trápení, ale prostě nejsou tak velké, aby prostě jsem nad nimi nějak přemýšlela od rána do večera, nebo abych se tím nějak trápila. Já prostě jsem šťastná z toho, co se snažím dělat a to mě nějak jako naplňuje. Snažím si ten život tvořit tak, aby já jsem v něm byla šťastná. Připadá mi, že se mi to daří. A jako nemyslím si, že mám úplně nějaké psychické problémy právě proto, že prostě jako dělám to, co mě baví a prostě třeba, nevím, další ukazatel, já třeba brečím, když brečím, tak to vůbec neznamená, že brečím smutkem, jo? Že mně přijde, že já to mám tak půl na půl, že brečím za poslední roky minimálně z poloviny štěstím a třeba jenom z poloviny smutkem a jako nebrečím ani vlastně tak často, to je jako, jo, dojetím často u nějakého filmu nebo seriálu, to ano, ale jako, že bych jako, já přemýšlím, kdy jsem třeba naposledy plakala. Já si myslím, že já jsem naposledy, to jsem se zhroutila a to bylo kvůli diplomky, to bylo někdy na jaře, už jsem chtěla říct tohoto roku 2021, kdy já jsem prostě do toho dávala fakt neskutečnou energii, prostě bylo to šílené, měla jsem z toho i radost, jako na co jsem přišla a všechno a mě prostě přišla zpětná vazba od vedoucího, kde mi napsal prostě téměř 100 komentářů a jako jak tam je něco blbě nebo jak to jako mám prostě předělat, vysvětlit, nevím něco. Já jsem se totálně zhroutila, brečela jsem asi 3 hodiny a možná od té doby, já ani nevím, jestli jsem od té doby někdy jako brečela, asi ne, nebo se nějak jako trápila něčím. A dokonce jako sama sebou jsem se trápila, to je taky už jako dlouho prostě, že jsem měla takové období, kdy jsem nevěděla, co se sebou, co budu dělat, hrozně jsem si jako připadala hloupá, právě jako jsem si říkala, tyjo, já to nedostuduju tu školu, tak jako jsem měla hodně ze sebe takové špatné pocity a to jsem jednou brečela kvůli jedné věci, to je jedno, to řeknu zase někdy třeba jindy, ale teď sice s tím podceňováním se mám velké problémy, já nevím, měla bych třeba teďka velký stres z toho, kdybych měla mít nějaký svůj koncert a měla bych tam jít zaspívat, tak bych se bála, že prostě to nezvládnu, jo, tady tohle to všechno, jo, ale jako tak nějak se to snažím překonávat a není to na takové úrovni, že by mě to prostě omezovalo život, protože stejně to vždycky zkusím překonat. A ano, jsou třeba věci, které jsem nepřekonala několik roků a to je třeba, že mám strach řídit. Já jsem udělala řidičák, ale řídila jsem po řidičáku jenom párkrát a mám prostě velký strach vlézt za ten volant. A to jsem prostě nepřekonala, ale na druhou stranu ono to pro mě není jako tak důležité, aby mě to jako úplně dusilo zevnitř, že ty vole Jarmilo, ty jsi to prostě nepřekonala a prostě abych jako na to každý den myslela, já si na to vzpomenu jednou za pár měsíců, jakože to vlastně škoda, že jsem tohle nepřekonala, že bych jako vlastně trošku to chtěla překonat, ale zas to není tak silná touha na to, abych prostě asi do toho fakt šla, takže jako jenom chci říct, že si myslím, že si můžeme ten život udělat podle sebe a můžeme být spokojení a prostě neposlouchejte takové ty řeči o tom, že je to jako všechno přetvářka vždycky a že člověk nemůže být pořád šťastný. Podle mě může, ale samozřejmě ano, i ta přetvářka se děje, protože právě ta slečna, o které jsem teď mluvila, že dávala ty storička, tak v těch storičkách říkala, že jí psycholožka snad, nebo asi psycholožka, jí řekla, že vlastně nevypadá, že má
nějaké psychické problémy, že se usmívá a podobně. A ona říkala v tom storičku, no, ale já prostě se přetvařuju. Já jsem se to naučila, já se přetvařuju, já se usmívám, ale zevnitř se cítím hrozně. A tak to věřím, že to má jako spoustu lidí. To jako ano. Ale já si přesto myslím, že i tihle lidi se můžou stát šťastnými. Já tomu věřím. Jako sice nevím, jak je to prostě s různýma genetickýma věcma, když se vám v mozku netvoří ten serotonin a tady ty věci, tak jestli se s tím dá něco dělat. Já nevím, já to neznám, ale prostě strašně věřím tomu, že může na světě existovat spoustu lidí, co je jako šťastných pořád a co přesně jako to malé dítě jako jim něco ublíží, ale prostě za chvilku na to zapomenou, že prostě tam nejsou takové ty věci, které by vás tížily dlouhodobě nebo alespoň vás netíží jako moc, jo? Že třeba mě může tížit to, že i dlouhodobě, že teda jsem nevlezla za ten volant a že jsem tohleto nepřekonala, ale zároveň to pro mě není až tak jako důležitá věc, takže mi to vlastně ve skutečnosti ten stres nedělá, no. Tak jsem to dobře okecala, nevím, jestli to bylo úplně výstižné, ale snad jste si z toho třeba něco vzali, snad vás to aspoň trošku bavilo a děkuji, že jste to sledovali a že tady moje filozofické okénka posloucháte, samozřejmě amatérské filozofické okénka, ale já jsem se vždycky cítila jako taková filozofka a jenom jsem to asi jako nerozvíjela. Ale já si to mám v sobě prostě, že přemýšlím hodně nad věcma, no. Což taky někdy není dobře, protože potom nemůžete spát, no. To jako je taky další věc, jo. Takže určitě můj život není jako úplně stoprocentně ideální. To prostě ale není žádný život, ale myslím si, že i v tom neideálnu můžeme být spokojení. Tak jo, tak se mějte krásně. Děkuji předem za všechny lajky, komentáře, klasika. Ahoj!